V letošním roce byl národním shromážděním schválen nový zákon o národních výborech jako základní norma upravující pravomoc, postavení, poslání a organizaci národních výborů. Je to důležitý zákon, poněvadž se týká řady práv občanů i organizací, o nichž národní výbory podle tohoto zákona budou rozhodovat. Národním výborům se svěřuje tím veliká pravomoc a také odpovědnost při dodržování socialistické zákonnosti. A to, jak jejím prosazování vůči ostatním orgánům, tak i jejím prosazováním a dodržováním ve vlastní práci. Na tento zákon o národních výborech navazuje další zákon, to je zákon o správním řízení. Jeho důležitost je potržena zejména tím, že upravuje podmínky, za jakých národní výbory nebo jiné orgány budou rozhodovat o právech a zákonem a státem chráněných právech občanů. Chtěl bych zdůraznit, že národní výbory rozhodují o velikém počtu práv a zájmu občanů. Že de facto každý občan několikrát ve svém životě přichází na národní výbor, aby se dožadoval určitých rozhodnutí a je důležité, aby měl záruky, že národní výbor bude postupovat skutečně podle platných zákonů, že nebude rozhodovat tak, že by to bylo nespravedlivé vůči občanu a nezákonné. Proto je důležité a bylo důležité tyto otázky upravit. Jak už jsem řekl, upravuje je nový zákon o správním řízení. Může se vyskytnout otázka, proč byl tento zákon přijímán. Je to proto, že dosavadní úprava nevyhovovala. Nevyhovovala proto, že byla příliš rámcová a že ne dost přesně upravovala postup při jednání před správními orgány. A to jak ze strany správních orgánů, tak také ze strany občanů. A za druhé, bylo to i proto, a to bylo nejvíc občany kritizováno, že pokud občan nebyl spokojen s rozhodnutím Národního výboru, tak dával odvolání témuž stupni Národního výboru. Což ne vždy vyvolávalo pocit, že o stížnosti nebo odvolání občana bude správně rozhodnuto. Protože občan se domníval, že budou rozhodovat tytíž lidi, tudíž nemůže asi nic na rozhodnutí změnit. V tomto smyslu dochází tedy k podstatné úpravě, a to tím, že o odvoláních občanů budou nyní rozhodovat vyšší orgány národních výborů nebo jiných orgánů, jimž je svěřeno správní řízení. Chtěl bych podotknout, že přesto, že v národních výborech je těžiště těchto rozhodování, mám na mysli takové otázky, jako ku příkladu. Národní výbory rozhodují o přidělení bytů. Mají veliké práva v rozhodování o přidělování nebytových prostorů. Mají velkou oblast zdravotnictví, sociálního zabezpečení a řady dalších činností, kde se rozhoduje o právech občanů. Ale vedle toho jsou tu i jiné státní orgány, jako ku příkladu bezpečnost, jako ku příkladu zdravotní služba a jiné, které taktéž rozhodují o právech občanů a tudíž i oni se budou muset držet tohoto zákona o správním řádu. Základní rozdíl je tudíž v tom, že zatímco dříve upravoval správní řízení, vládní nařízení, dnes je to zákonem. To samozřejmě posiluje stabilitu těchto norem a také jejich význam. Dnes, když účastník se obrátí na Národní výbor nebo jiný orgán správního řízení, aby rozhodl o jeho záležitosti, je přesně stanoven postup,
jak si má účastník, to je občan, i Národní výbor počínat. To znamená, na základě jakých faktů bude rozhodováno a jakým způsobem bude rozhodováno a jakým způsobem může předkládat občan své návrhy nebo i organizace a také se hájit. Děje se to především v zájmu účastníka takového řízení, ku příkladu podal si žádost o stavbu domku nebo žádost o byt, a v zájmu ochrany jeho zájmu i ochrany i dodržování zákonnosti vůbec. Pravidel je celá řada. Nově je zavedena úprava podjatosti. Například rozhodování se nemůže zúčastnit ten, kdo je spřízněn s tím, kdož přichází se svými požadavky, s žádostí o řešení jeho problému. Takový účastník musí sám upozornit, a nebo občan může protestovat proti jeho účasti při rozhodování. Samozřejmě, že po zjištění všech okolností v takovém případě je z jednání vyloučen. Je to důležitá zásada, poněvadž ku příkladu příbuzenský poměr jistě nepřispívá k tomu, aby rozhodoval dotyčný člen Národního výboru zcela objektivně. A je i řada dalších takových případů, kdy je důležité, aby nerozhodoval ve věci občana ten, kdo má na ní nějaký bezprostřední zájem. Nové jsou dále lhuty, do kterých musí být žádost nebo podání občana vyřízeno. Obvykle je to lhůta 30 dnů. Jen v závažných případech může správní orgán, to je Národní výbor, prodloužit tuto lhůtu na 60 dní. Ve zcela výjimečných případech, kdy to oznámí občanovi, může být tato lhůta prodloužena na delší dobu. Ovšem, když Národní výbor by nečinil rozhodnutí, nejednal o žádosti občana, pak vyšší orgán Národního výboru může převzít vyřízení této záležitosti a může rozhodnout za ten Národní výbor, který otálel, nebo jiný správní orgán, který otálel a věc včas neřešil. Podrobně je upraven i výkon rozhodnutí, to je exekuce. Je to i v zájmu státu i v zájmu občana. Je skutečností, že někteří občané, když je jí málo, odmítají splnit to, co jim bylo rozhodnutím správního orgánu uloženo. Pro tyto případy je možno vynutit tento výkon rozhodnutí jako jednu ze záruk dodržování socialistické zákonnosti při ochraně práv občana i společnosti. Dále občan má možnost proti rozhodnutí, které bylo přijato, se odvolat. Zde došlo, myslím, k nejdůležitější a k nejzásadnější změně. To je k zavedení takzvané vertikální linie. Napříště bude o odvolání rozhodovat vždy orgán nejblíže vyšší, to znamená orgán nadřízený orgánu, který napadené rozhodnutí vydal. U národních výborů to bude vždy vyšší stupeň Národního výboru. Proti rozhodnutí krajského Národního výboru se občan může odvolat až k ministerstvu, které s konečnou platností rozhodne, a rozhoduje-li v první instanci ministerstvo, pak může požádat o rozklad, to znamená příslušný ministr ustaví komisi, která znovu případ projedná, a ministr pak s konečnou platností rozhodne. Novinkou je právě tento způsob ochrany práv občana. Dále může občan požádat o obnovu již pravoplatně ukončeného řízení. Obnova je ovšem možná jen tehdy, když vyjdou najevo nové skutečnosti, a jednoznačně je třeba rozhodnutí upravit,
kdy se zjistí, že byly porušeny platné zákony. K tomu může dojít, i když uplyne lhůta, do které se občan může odvolat. Mám na mysli, pokud jde o otázku porušení socialistické zákonnosti. I v takových případech bude ovšem nutno dbát, aby práva nabytá v dobré víře byla co nejméně dotčena. Obdobně může dojít ke zrušení právoplatného rozhodnutí na základě protestů prokurátora. V souvislosti se zaváděním nového správního řádu do praxe se činí řada dalších opatření. V prvé řadě jsou s novým zákonem seznamováni všichni funkcionáři a pracovníci národních výborů, aby ho znali a tudíž správně mohli podle něho postupovat. Dále se připravuje vydání řady pomůcek a připravuje se též vydání nového časopisu v oblasti správního práva, který má pomáhat praxi. Je samozřejmé, že nový správní řád neřeší všechny otázky. Je jen zákonem, který stanovuje postup při jednání před správními orgány. Důležité je, aby v pořádku byly i ostatní zákony, které věcně upravují práva a povinnosti občanů. Jde o takové zákony jako zákon o hospodaření s byty a další. Je třeba říct, že v této oblasti existuje veliká řada různých norem, ať již vládních nařízení nebo předpisů vydaných jednotlivými ministerstvy. Takže to činí stávající právní řád nedost přehledný a tudíž i těžko použitelný a málo srozumitelný pro obyčejného člověka. Proto Národní shromáždění i vláda věnují velikou pozornost zjednodušení našeho správního řádu a také zjednodušení vůbec všech platných předpisů. Z popudu vlády byla organizována velká prověrka, která ku příkladu v oblasti činnosti komise pracující u ministerstva vnitra znamenala prověrku 1200 předpisů, z nich zůstalo v platnosti 135 předpisů. I letos tato prověrka pokračuje a bude prověřeno více než 3000 dosud platných norem. Jistě i to přispěje k tomu, aby správní orgány, národní výbory i občané ze znalostí věci rozhodovali a chránili oprávněné zájmy a práva občanů, čímž přispějí k dodržování socialistické zákonnosti, která je velmi důležitá z hlediska zájmu celé společnosti i zájmu každého našeho občana. V komentáři televizních novin dnes hovořil náměstek ministra vnitra dr. Miloš Jakeš.